Já, jak to říkám, kromě, který jsem chtěl dělat někdy na Nebohu, chtěl založit kapelu. Naší návštěvní letošní sezóny. Výstavy Vilém Hekl neznámý a výstavy Jistíš mě. Spojovacím článkem obou těchto výstav můžeme říci, že je tak trochu osobnost fotografa Viléma Hekla. A dovolte mi proto, abych mezi náma přivítala jeho dceru, paní Helenu Heklovou. Nejenom dala k dispozici negativy těch fotografií, ale pomáhala vlastně i se zapoučením těch rámů, které tady jsou. Takže skutečně byla pro nás významnou podporou pro realizaci této výstavy. Stejně stála expozice věnovaná historii horolezectví. Ta myšlenka je stará skutečně několik let, protože naše muzeum první scénář pro expozici ještě okresním úřadem Semile a spolupracovali jsme na tom scénáři spolu s chráněnou krajinou. K té realizaci expozice bohužel nedošlo. Za naše, a teď to opravdu musím sama říct, za naši poměrně dlouho vyčerpávající práci. Protože výstava vznikala trošku pro nás netradičně. My jsme někdy v minulém roce začali v muzeu mluvit o tom, že výstavu o horolezectví připravíme. Tak jsme se s Davidem trochu vyděsili, protože oba jsme věděli, že jako muzejní historici to dostaneme na starost. Oba jsme nelezci, v životě jsme na žádnou skálu nevylezli a naše zkušenosti a znalosti byly nulové. Navíc se ukázalo, že se nebudeme moci opřít ani o žádné takové postupy, na jaké jsme zvyklí. Nemáme dostatek odborné literatury, nemohli jsme bádat v archivech. Ani naše muzejní sbírky neobsahují nic, co by nám v přípravě výstavy pomohlo. Jsme se za tu dobu opravdu s velkým množstvím velmi skvělých lidí. Nesetkali jsme se s žádným odmítnutím. Vstřícnost byla naprosto u všech. My jsme získali obrovské množství kontaktů, obrovské množství informací, zápůjčkou obrovské množství materiálů, z nich část tady můžete vidět. Proč? Proč?
pojmenovali, to jsem chtěl vrcholový pozdrav. Hnoje,